hned tam jdu. Vidíte, bylo to takový šššš, já jdu dovnitř, pak do toho rohu. Vidíte, jak se uděláte tohleto, tak přestává, ruce přestávají přemýšlet, vytat tu ruku a teďka se tady proti tomu, na druhou stranu, tak já se snažím tady do toho prostě první, já můžu udělat tohle z toho, jo, prostě prst, jakoby obtížný, to znamená, to potřebuji, jo, vácáte, jo, takhle čtyři, jo, tady to není kamarádský, tady to pff, zase ten flash. Ok, promiň, jo, tvoje zápěstí, promiň, jak nechám vzdáleno, teď to je celý tělo. Celý tělo.